Ahoj děti, dnes se podíváme na stránku nadepsanou osn, plný trojúhelník, začneme prvním cvičením, vy začínáte ve cvičení čím? Ano, čtením zadání, tak prosím. Počítej a napiš. Počítat budete příklady na sčítání a odčítání, a nejdříve si připomeneme, že nám může pomoci číselná osa 8 plus 0. No tak to se nehýbu ani doleva, ani doprava, zůstávám na osmičce. Tak další příklad. 2 plus 6, takže pozor. Kam jdu? Doleva nebo doprava? Přidávám, takže doprava. 1, 2, 3, 4, 5, 6 přidaná. Takže 2 plus 6 rovná se 8. Další. 5 plus 0, nic nepřidávám. Rovná se 5. 8 minus 8. Takže ubíráme du doleva až na 0. Protože 8 minus 8 rovná se 0. Ještě něco? Tak 5 minus 3. Doprava nebo doleva? Doleva. Minus 1, minus 2, minus 3. Tak, rovná se 2. Tím jsme si připomněli, že nám při výpočtech může pomoci číselná osa a ještě nám může pomoci dopočítadlo. Tak, jestli jsem si dobře všimnul, tak první příklad v prvním sloupečku byl 5 plus 3. Tak, jak ho vypočítám za pomocí dopočítadla? 5 plus 3. Nejdřív jsem položil pětkový pásek, pěkně od nuly, za něj jsem přidal trojkový pásek. No a tady to zavřeme takhle Matýskem, a ten nám ukazuje, že se to rovná 8. A co kdyby tady nebylo plus, ale minus 5, minus 3? Tak, jak bychom tohle řešili? Matýska bychom dali na pětku. A protože odčítáme, tak bychom zakrytím ubrali, tak, ty tři. No a tady zůstává mezera mezi nulou a dvojkou, takže rovná se dvě. Vrátíme se do cvičení. No a já si myslím, že to teď zvládnete už samostatně. Takže prosím. Přerušte si video, vypočítejte a až to budete mít hotovo, tak si znovu video zapněte a porovnáme si řešení. Tak jdeme na to. Tak, jak jste to vypočítali? Podíváme se hned na řešení. Tak, podívejte se do svého prvního sloupečku a kontrolujte. 5 plus 3 rovná se 8. 3 plus 1 rovná se 4, 3 plus 0 rovná se 3. Druhý sloupeček. 5 minus 3 rovná se 2, 8 minus 3 rovná se 5 a 8 minus 6 rovná se 2. Máte taky tak? Bez vá. Třetí sloupeček. 8 plus 0 rovná se 8. A tady 8 minus 0 rovná se 8. 2 plus 6 rovná se 8. No a poslední sloupeček. 1 minus 1 rovná se 0. 5 plus 0 rovná se 5. 8 minus 8 rovná se 0. Bezva. Máte? Skvělá práce a mě ještě něco napadlo. Vrátíme se k do počítadlu. A zkusíme zde něco ještě postavit. Tak, takhle dám ty pásky. A takhle to zajistím. Matýskem. A já se teď ptám, které dva příklady máme teďka tady znázorněné? Jeden na sčítání a jeden na odčítání. Tak první, když to vemu zleva. Čtyři, k tomu přidám. Tři plus tři rovná se sedm. Matýsek ukazuje. No a kdybych to vzal odzadu, tak sedm. Matýsek ukazuje. Zakrytý tři. A ta mezera je vyplněná čtyřkou. Vezva, co? Takže vy si můžete i takhle hrát s dopočítadlem. No a já mám velkou radost, že se vám dařilo sčítání a odčítání do osmi.